No tak pocity po zápase. Špatný. Myslím si, že jsme měli využít jednoznačně ty naší převahy. Měli jsme tam šance, měli jsme to tam dotlačit. Byl to hodně bojovný zápas, druhá půlka, když jsme v té převaze vlastně, tak bohužel jsme to tam nedokázali dotpat a to byla chyba prostě, no. Bylo to bojovný a... Tak pocity, když začíná od začátku, tak určitě pozitivní, ale celkově cíl byl vyhrát, zvítězit, ten jsme nesplnili, navíc jsem byl vyloučený, takže hodnotím to spíš negativně. Tak já si myslím, ale že jsme vlastně od začátku se snažili diktovat tempo a od začátku jsme Bohemku přehrávali, ale bohužel před bránou jsme byli málo produktivní a potom vyloučení vlastně jejich, kdy vyloučil Bergera, tak už to bylo na jednu bránu a my jsme se snažili trpělivě dobývat, ale prostě když jsme si tu šanci už vytvořili, tak prostě to musíme tam ze 3 metrů nebo ze 2 metrů už dokopat agresivitou, protože to tam musíme přidat.